Tak, tady máme další Victorinox, je to Victorinox Nomad. Dvouřadej, 111 mm nůž. Máme tady klasickou čepel, ta ještě na odtlačnou pojistkou. A řadu otvíráků. Tady otvírák na láhve s velkým plochým šroubovákem, který je taky ještěný proti sklopení. A dále je tady otvírák na konzervy s malým plochým šroubovákem. Na hřbetě nože potom vývrtka. A šídlo. Ve střenkách potom párátko a pinzeta. Takže tohle je nůž Victorinox Nomad.